už hodně Mejdanů. Poprosím všechny hosty, aby přišli sem do hlavního sálu, protože tady se odehraje to, na co všichni čekáme. Jsou to konkrétně dvě záležitosti. Jednak se pokřtí nový, neskulím vlastně co nový, první videoklip Diany Kalašové No Asking Why. A zároveň se oslaví 11. narozeniny Dianky. Takže vítejte. But that aside,